Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a jsem velice rád, že mám tu příležitost vám přinést nové video z test serveru peče 5.6, který nebude ničím nějak moc zásadní, mimo buffů pár tanků a lehkým změnám v interfejsu. Každopádně peč 5.6 přinese novou mapu s názvem Normandie. Je to, vlastně mapa vychází z PC vodka, kde je tato mapa také, jmenuje se trošku jinak. A je proslulá tím, že na pláš nejezdit. Nicméně v Blicu uvidíme, jaké to bude. A smyslem tohoto videa vám bude v Baťákovi projet tu mapu a tak nějak vám říct a ukázat, co si myslím, že na této mapě se bude dát dělat, co si o ní myslím a tak podobně. Takže, mapa Normandie, mám teda za play režim nadvláda, vidíte, že v režimu nadvláda jsou tady čtyři báze, jedné vlastně tam dole, B -čko je, dá se říct, úplně na midu, no a pak je C -čko a D -čko v podstatě za sebou, takže báze jsou symetrický, to je fajn. Teďka jsem se nacházel na červené bázi, máme teda tady tři spawny, začneme vlastně z východní části mapy, tady máme takový open space, máme tady pěkné kopce, kde se dají hrát tanky s depresí, tady hnedka mě zaujal ten ten křovík, který může být super pro lighty nebo pro TDčka, pro lighty na pasivní spot, pro TDčka na, na odstřelování, tato mapa je graficky dost, dosti povedená, je tady spoustu efektů, je to přímo z válečného prostředí, takže tady jsou samý výbuchy, střílí tady protiletadlový děla. Doufám, že to nebude moc náročné pro slabší zařízení, ale já si myslím, že hrajete na nějakou nízkou gra kvalitu grafickou, tak ty efekty budou vypnout. Tadyhle krásně tenhle ten open field, tadyhle si dokážu představit krásnou pozici s chieftainem. ...na depresi. Když jsem si tu mapu projížděl sám, tak mě ta mapa opravdu překvapila. Dost se těším. Já mám rád otevřený mapy a bude to konečně něco, co v týře... ...co tu hru oživí, si myslím, docela dost. Takže tady jsme teďka v, dá se říct ve městě, v midové části této mapy. Je tady je spoustu domů, je tady kostel, dá se tady krásně sidescrapeovat s nějakým tankem. Tady přímo v tom letadle, přímo tady dle, za tím letadlem, tak je cap při standardním režimu, když se hraje na jeden cap, když se hraje teda na nadvládu, tak jsou čtyři báze. Je tady super místo, jak dekepovat, tady opět přes tu depresi, to samý z druhé strany. Hmm, takže tady na to medu budou mít využití heviny na side scrap, hmm, určitě to nějak půjde. Tady máme větrný mlín, e, poslední dobou není mapa, kde by nebyl klasický větrný mlín, který, je, který jsou úplně stejný na všech mapách, takže Wargaming je pořádně produktivní s děláním nových modelů. E, teďka se pomalu přesouváme e, na tu západní část mapy, Vidíte, že ta mapa je více, je více úrovňová, to znamená, že tam nahoře, jak jsme drandili, tak je ta mapa mnohem výše, nebo terén je postaven mnohem výše, než právě tady. Tady je spoustu různých možností, jak, jak spotit, jak zahrát s TDčkem, s metkem, s hevinou, plně se vším. Když tady spadneme dolů, tak se dostaneme na Ačkovou bázi, která je teda krytá bunkrem tadyhle, tahle ta věc, tak tadyhle půjde dát se dekepovat, máte třeba, nevím, nějaký vyšší tank, který má depresi, budete schopni dekepnout Ačko, to samý z druhé strany, takže tak nějak, když se přesuneme dolů na tu pláž, kde jsme začínali, tak tady je několik sjezdů, Bacha na to. E, ta, dá se na tu pláž sjet i tady z tohohle extrémního krpálu, tady přes ty kameny. Musíte jenom jet pomalu a neuberete si ani HP. Takže jde se dolů sníknout i jinak než těma, těma sjezdama různýma. Jde i spadnout tady díky fyzice blicu e, tady z té skály. No a ta pláž, ta má tady spoustu míst. Opět na haldown, je tady krásný open, uh, nějaký light, tady může dát agresivní spot, nějak takhle, uh, ujet, uh, hold-down tanky, opět si změní třeba čivtej na pet na E5. -ku. Tady budou mít krásný pozice, například tady, schová se vana, budete moc krásně ukazovat jenom věžičku, což je super. Uh, vidím tady tenhle nájezd, kouknu, jestli to není boost, ale asi ne, asi to je moc, moc strmý. To nebustnu, to neboostnu, ale s drákulou nebo něčím takovým hodně pohyblivým by se tam dalo dát boostnout. Takže e, mapa Normandie, už nám teda pomalu dochází čas, takže já asi ještě pak zložím výcvikovku jednou s, se standardním režimem na jednu bázi a projedeme si to nějak systematicky, abyste se mohli rozhlídnout e, taky kolem sebe. Takže jo, takže uh, rozhodně zajímavá mapa, mm, patch 5.6, jak jsem zmiňoval, nebude nějak moc, nějak moc zázračný v podstatě, jediný co se bude v patchi 5.6 měnit, tak budou buffy nějakých tanků, jako třeba Panther 8.8, Tankenstein, uh, pak se bude, bude přidávat nová mapa uh, a budou nějaký změny v interfejsu, což uvidíte hned teď, načítací obrazovka do bitvy, uh, trošku to pozměnili, uh, takže je to malinko něco jiného. Teďka jsme tady na, na, na té uh, jižní bázi začínáme. No a uh, tu mapu krujsneme nějak od zhora dolů, ať se můžete uh, sami podívat, uh, co tato mapa bude nabízet. To jsou krásně hořící kmeny, když kmen schodíte. To je docela pěkně se rozsype, to je docela hezká animace a pomalu přestane hořet. To, to je hezký, to se jim povedlo. Tato mapa je fakt pěkně udělaná, spoustu efektů, je propracovaná. Je to, je to konečně něco, co té hře, dá se říct, asi, asi trošku chybělo. Mimo to, že v peči 5.6 budou pouze buffy nějakých tanků a nová mapa, tak vy pravděpodobně víte, že v průběhu Twister Cupu tak jste mohli z těch, z těch Twister Cup beden získat avatary, které se vám zobrazovaly přímo tady vedle Niku, v načítací obrazovce a potom v týmové tabulce. V novém peči v 5.6 ještě se přesně neví, jaký avatary budete moct používat, ale budete si moci buď koupit nebo vyhrát různé avatary. Pravděpodobně, co jsem se dočetl, tak bude možnost i nějakých custom vlastních avatarů. Takže pokud chcete, aby potom váš účet, když se budete loadovat do bitvy, vypadal nějak zajímavý, měl tam nějaký vlastní obrázek a lidi se vás pořád ptali, co to máš před Nikem, tak toto bude rozhodně něco pro vás. Tak, opět tady jsme v tom městě, tady opět haldám pozice. Obecně tanky bez deprese na této mapě budou asi trošku trpět, Protože tato mapa je e, hodně kopcovitá a mít depresi je rozhodně plus, ale tím nechci říct, že ty, že tyto tanky nezahrajou na této mapě. A teďka tady bych se mohl naučit trošku řídit. Takže, takže tak. Upřímně e, nevím moc, co o té mapě říkat. E, nějak v své první dojmy jsem vám řekl. Takže se jenom snažím nějak vyplnit uh, ten prostor toho videa, kdy budu kruizovat tou mapou. Tady je teda uh, ten cap v tom letadle. Normální cap. Uh, na 100 bodů uh, ve standardním režimu. No a tady jsme už v podstatě byli, tak už můžeme krossnout nějak dolů, to je opět schoří, zboříme nějaký hořící kmeny. Tak a teď se dostávám teda už tady do té nižší úrovně té mapy, blíž k té pláži. Na PC vodku je fenomén, že pláž rovná se sebevražda, nic tam neuděláte. V tom blicu to bude takový, nebo takhle, ta pláž je nenáviděná hlavně proto, že když tam jedete s nějakým pomalým tankem, tak tím, jak je ta pláž hodně nízko, tak vám pak trvá miliardu let se vyškrábat nahoru. Takže je to, bude to hodně, hodně situační. Když, když pojede enemy tým dolů a váš tým dolů, nebude problém. Protože když pojede enemy tým nahoru a váš tým dolů, tak se budete nahánět dokola a vy než se například třeba s e stovkou. vyhrabete ten kopec až nahoru, tak to dobrou půl minutku, 40 sekund zabere. Takže bude opravdu potřeba dobře číst nepřátelský matchmaking, bude potřeba dobře odhadnout, kdy jet na tu pláž, protože jakmile pojedete na pláž, budete dá se říct odříznuti v tom smyslu, že nebudete moc efektivně pomoct vašemu týmu nahoře se málem převrátil. Naštěstí se převrátit v blicu nejde. Tak, tady máme lodě, který dopravovali na pláž Normandy tanky. Na této lodi jsem začínal toto video. To je hezký, že tady jsou takovýhle detaily. Na ty lodě se dá najet, což teoreticky, což teoreticky, představte si, že budete mít třeba, třeba mouse se sem nevejde, ale že budete mít Něco, co se sem vejde. Třeba is 4 a zaparkujete si prostě sem. No a budete jedna V3 a oni na vás postupně budou najíždět takhle z různých stran a vy se budete jenom takhle vyglovat a nevidí vám nic jiného než, než, než nouovaný předek. To bude docela zajímavý. Zde je zničený tygr, který je třeba i na Arkfieldu No, a to je tak nějak asi. Asi všechno. Uh, mapu jsem projel, mapu jsem projel dvakrát, takže... Kdyby vás nějaká část zajímala více než ta více než jiná, tak si můžete v tom videu najít část, kde jsem zrovna, kde jsem zrovna uh, jezdil po té dané části mapy a podívat se na to. Tak jo, takže to by byla asi všechno z tohoto videa. Uh, ještě jednou, je to test server uh, PC5.6 a nová mapa uh, Normandie. Uh, do komentářů se mě prosím vás zkuste neptat, uh, kde stáhnete test, test server. Test server mají pouze kontributoři a lidi, kteří se zaregistrovali na oficiálním fóru uh, o účast v testování, takže uh, vy normální, normální lidi se na test server nedostanete, pokud jste si to nějak předem nezařídili. Uh, mapa zajímavá, těším se na ní otevřená, uh, nabídne nabídne spoustu možností gameplaye, bude to zase zase něco novýho. Tak jo tak já vám teda už jenom nezbývá nic jiného, než vám poděkovat za sledování. Pokud vám video líbilo, můžete ho ohnotit lajkem. Můžete taky odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby. Ale jakož často vydávám právě takhle novinky z test serverů, protože jsem členem testovací skupiny hráčů. Tak nezapomeňte taky dát ten odběr a kliknout na zvoneček, aby vám neunikla další videa z mé tvorby, případně ani žádný stream. Omluvte za uh, můj trošku nakřapaný hlas a uh, polikání, klasicky blíží se zima, leze mi něco na průdušky, takže to snad nějak přežijete. Tak jo, to je asi všechno, já jsem Kstro, moc děkuji za sledování, mějte se moc hezky a ahoj.